V neděli 4. března pořádal krasobruslařský klub Kraso Tachov už 10. ročník tachovského poháru. Pro nás to teda jubilejní, desítka je krásné číslo a zúčastnilo se nám dneska 140 dětí z 16 klubů až po Moravu. Závod byl pořádán v rámci poháru Českého krasobruslařského svazu, dále jako závod pro kategorie projektu Bruslička a v neposlední řadě jako mezioddílový závod v kategoriích přípravek. Celkem děti zápolili v 21 kategoriích. Dneska nám jedou na závody dětičky od těch 5 let, nejmladší přípravka volné jízdy, přípravka 1, máme rozdělení přípravka 2 a potom už se napojují na nejmladší žačky, starší žačky až do kategorií juniorek, adultky. Organizátory těší především velký zájem o závody. V letošním roce zaznamenali rekordní účast. Zajímalo nás, kolik závodnic je přímo z domácího oddílu. Dneska na závodech pojede 6 tachovských děvčat a doufám, že se jim zadaří. První nám pojede Viktorie Lichá, má šanci na medaily, nevím, jak to dobře dopadne, ale rozjet to má, letos se jí daří. Tak já mám připravenou volnou jízdu, jsem v kategorii žačky mladší B a já se na to těším hrozně moc. Medaile by to mohla být určitě, protože jsem na domácím ledě. Hned druhou závodnicí v kategorii mladší žačky B byla Leila Ebel. Zeptali jsme se i na její dojmy před závodem. Myslím, že se mi to povede, protože jsou to, mě to domácí let, takže no a jako měl by tam být v té jízdě Axel, kterýho jsem ještě zatím neskočila, ale snad to dneska skočím. Kdybych ho skočila, tak bych mohla mít i medaily. Děvčatům hodně držím palce a jsem nervózní. V kategorii mladší žačky B obsadila Viktorie Lichá 2. místo, Klára Špačková 4. a Leila Ebel 7. místo. Tím však úspěchy tachovských nekončí. V kategorii adult A zvítězila Aneta Jirsová, následovaná sestrou Markétou. Nejmladší tachovská závodnice Tereza Ryšková obsadila 8. místo v kategorii přípravek. Tachovský krasobruslařský klub přijímá stále nové členy. Přijďte se podívat na ranní trénink v sobotu nebo v neděli od 8 hodin, případně navštivte webové stránky klubu. S jakýmikoliv dotazy neváhejte kontaktovat předsedkyni oddílu.